a moje herní jméno je Brizaga a tohle Matyáš a moje herní jméno je Medmety. Super, takže v tomhle videu jsme se chtěli, nebo v tohle video je takový seznamovací, kde řekneme, co budeme natáčet. Jo, co budeme natáčet prostě, čím budeme natáčet a jakoby, no hlavně co budeme natáčet, že jo. Takže, na tenhle kanál budeme natáčet vlogy, ale budeme víc let's play z CSGOčka. No, to už jste si mohli všimnout v popisku YouTube channelu. No, jakoby jo. Hlavně teda na tenhle kanál, jako budeme tam mít rozdělený samozřejmě podle těch přezdívek a nebude to jako, že nějaký videa budeme mít společný, ale nějaký budeme mít oddělený, každý bude dělat nějaký jiný videa, jiný spojen. Takže tak. Jo. No, a pro vysvětlení, ta přezdívka, tady otevřu, ta přezdívka M a F, to je Matyáš a Filip, pomlčka B a M, to je Brizaga, no jasně, a Brizaga a ano. Brizaga a Medmety. Medmety je on, já jsem Brizaga. To jsem já. Budeme mít oddělení channel, jak už říkal. To jsem říkal. Jak už říkal, ještě teda jsme si je nevytvořili, nevíme jak to tam bude, ale už víme, že to bude. Bude to, ale nevíme kdy. První video je tohle vlastně a druhý chceme udělat let's play z CSGOčka. Už máme natočený. Už máme nějaké natočený videa, takže. Ale tak tohle je první video, tak jsme... Tak na to mají kanále, první video na to mají kanále, což bude jakoby informačka. Potom, co budeme tady dělat. Tak, v nějakých jiných videích vám ukážem vybavení a kde se natáčí. To je všechno. No jakoby budeme natáčet někdy i u něho doma, tady u mě, co jsme i u mě doma. Počkej, jo? Jo, jsme. No, já mám klíče. Třeba. Tak, teď jsme u něho doma, tady budeme natáčet převážně let's play. Tady všude. A vlogy budeme natáčet buď u mě, nebo tady, ale většinou spíš u něho. Budeme taky různě cestovat, takže budou vlogy venku. Nějaký unboxingy nakonec si budou. Všechno bude. Hodně budou unboxingy. Všechno bude. Nemáme moc vybavení, takže budeme kupovat vybavení, tak budou unboxingy. Takže tohle je první video, i když má nějakou horší kvalitu, jak to berte ještě s rezervou, budou lepší. Teď jsme si řekli, že natočíme to video, takže tady jedinou webku, co jsme měli při ruce, byla tak se byla tahle, takže to jsme hned použili. Už máme rozhodně lepší teda, ale tahle je taková, máme lepší. Máme na lepší. V dalším videu už to bude mít rozhodně lepší kvalitu. Doufám. Snad. Rozhodně ještě teda nemáme program na stříhání, což je. Máme. No, vlastně máme. Už se stahuje tady dolů. Ne, dobrý. Nemáme. Tak, vydáme tohle video. Vydáme, protože jinak bychom natočili. Vydáme tohle video a už půjdeme rovnou pak na to CSGOčko video. Rovnou na to šupneme, na to skočíme. Už to máme připravený, jenom to vydáme, takže... Skočíme na to. Tak. To bude asi všechno pro seznámení. No jo, ještě budeme točit různý challenge. Jo, to taky určitě vlogy, ale spíš převážně let's play, vlogy to nebudou, ale jako nějaký budeme se snažit. A Britana chce dělat vlogy. Nějak se rozmrhneme ještě do budoucna. To je do budoucna. Hodně challenge chceme točit, že? To chceme všichni strašně moc. Já si taky myslím. Tak, a co ještě? To je asi všechno, nebo já nevím, jestli ještě něco jsme chtěli říct. Unboxing, všechno jsme tam shrnuli, takže já myslím, že to je všechno. Okay. To je jakoby první video na můj kanál, ale nevím, jestli vám to jakože se vám líbilo. Pokud jo, tak dejte samozřejmě like, odběr. No a sdílejte to mezi kámošema, aby všichni viděli, jaký jsou to kreténi. Ano. Tak. Že vám děkuji za shlédnutí. Pokud se vám toto video líbilo, nebo... Tak dejte ten like. A různě to propagujte, sdílejte to se všema, aby bylo co nejvíc. Jsme začínající youtubeři, takže doufáme, že to nějak vyjde.
určitě budou z CSGOčka case openingy. Máme tam teď dobytých 28 euro, takže něco budeme dělat. To je málo, pak si tam dobím víc rozhodně. A jak na začátek to stačí, myslím. Myslím, že první by mělo být 20 case opening, 20 case. Cases. Jo. Tematika. Teda ty vole. Aj no. OK. Dobře, tak. To jsme chytrý. Hlavně já. Já mám ve škole jedničky. On je tady strašně šprten. Věřte mu, věřte mu. To je šprt tohleto. Ano. Tak. No takže hned jsme se dostali do školy, že jsme je chtěli, takže já děkuji za zhlídnutí a čau.